Dobrý den, vítám vás u pravidelného přehledu o množství vody v Česku. Celkově byl minulý týden srážkově mírně nad normálem. V Česku spadlo v průměru 14 mm srážek a to je 127% normálu pro tuhle dobu. Hladiny řek a menších vodních toků reagovaly na srážky kolísáním a vzestupy hladin. Na začátku minulého týdne došlo po srážkách a odtávání sněhu v povodí Horní Jizery a Horního Labe i k překročení stupňů povodňové aktivity. Průtoky byly na listopad v širokém rozmezí kolem průměru, největší vodnosti měly toky odvodňující hory na severu Česka. Toky s indikací hydrologického sucha, ty se teď skoro nevyskytují. Začala sezóna měření sněhu. K pondělnímu ránu teď ležel sníh, nebo alespoň poprašek, na relativně velké části Česka. Nejvíc sněhu jsme naměřili v Krkonoších a v Krušných horách. Nejčastěji napříč Českem leželo 10 až 55 cm. U podzemních vod jsme v povodí Horního Labe zaznamenali silně nadnormální hladinu. Jinde jsou hladiny normální nebo relativně blízko obvyklým hodnotám pro tuhle dobu. V nejbližších dnech čekáme občasné kolísání hladin na tocích, hladina podzemní vody v mělkém oběhu, ta by se neměla nějak výrazně měnit. Z dnešního přehledu už je to všechno. Mějte se hezky a brzy zase na viděnou.